si to šlapu zase zpátky k vám, po rodným břehu, který z mládí znám. Jsem trochu dojmutej, jo, teď už je mi hej, za chvíli pozdravím svý dávný známý, svý dávný známý. Dobrý večer vám přeju, já vás pěkně vítám, totiž vítáme, nejenom já, ale i Václav Hybš a jeho orchestr. A moji dnešní hosté, KTO. O, to bude krásný večer. Já už jsem několikrát říkal, že mám rád lidové písničky. A abych nemluvil jen tak do větru, tak jsem jich hned 12 natočil na svoji poslední dlouhotrvající desku. Jsou to písničky z celého světa. A pan Leo Novotný mi ke každé písničce udělal takový obrázek a na obálku jeden velký, aby každý poznal, že si nekupuje Lohengrína. Pane Hybš, vyberte si jednu. Tam, kde se rána točí jako had, já starý most mezi břehy vidím stát. Dávno jsou v pánu papeži i král, most ale pořád stojí dál, stojí dál. Tam, kde se Rona točí jako had, znám starý most, který nedá lidem spát. Bíle tam svítí samý ruch a schon, město jménem Avignon. To je on, Avignon, most jak pana, kde hned zráda Davidom a jak dom. Prostřed mostu tancujou dámy štěstím září, páni s vážnou tváří. Trubka zní, duní zvon, zpěv se nese, radujte se. Trubka zní, duní zvon, zpívá celý Avignon. Tam, kde se Rona vine v zahradách, kde v jižním slunci zraje vláha vlák. Já znám starý most, má kamenitou hráz a pod ním zvolna plyne čas. Tam, kde se Rona vine v zahradách, znám starý most, co se dá na něj prach. Proud řeky brouká, konej živý tón, městu jménem Avignon. To je on, Avignon, most jak pana, kde hned z rána Davidou a jak dou. Prostřed mostu tancujou dámy štěstím září. Poni s vážnou tváří. Trubka zní, duní zvon, zpěv se nese, radujte se. Trubka zní, duní zvon, zpívá celý Avignon. Lidé, kteří kdysi psali lidové písničky, v nich vyjadřovali své nejryzejší city a zkušenosti. A protože hudebnost je každému národu vlastní, je úplně jedno, kterou z nich si vyberete, protože všechny jsou krásné, jiskřivé a čisté. Dovolíte? Thank you.
vzácnější než mirha a měď je tvůj poklad, dívko bílá. Proto snad jej stále chráníš pod hedvábím dál. Zácnou vůni má tvoje pleť, snad si vábnější než víno. Chvála tvému klínu, aniž někdo jej kdy znal. Anděl jenž kráčí překrásná až k pláči, zácnější chrámů, paláců a bran. Sám oltář krásy, sladké révy čbám. Anděl, který obléká si modlí Anděl, který obléká si modrý sarafán. Oltář jehy slávy a krásy, sladké révy čbán. Anděl, který obléká si modrý sarafán. Pleť, snad si vábnější než víla. Chvála tvému klínu, aniž někdo jej kdy znal. Sám oltář krásy, sladké révy čbán. Anděl, který obléká si modrý sarafán. Anděl, který obléká si modrý obrázky. A jsou si podobný, viď? Je, pojď. Pozor, pozor. Pozor, pozor. Hledá se mrtvej nebo živej, odměna $1,000. Aj, aj, aj. Ovšem kucí. Aj, aj, aj. Karamba! Aj, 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 aj. Ba právě. V měsíčním svitu pro Carmen si tu veršů pár si tu skládá, kdy asi přijde háda. Čekám, prosím a žádám. Aj, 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 má krásná paní, teď právě voňavá rosa je v trávě, to je čas milování. Aj, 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 má krásná paní, teď právě voňavá rosa je v trávě, to je čas milování.
po cestách ve tmě na tvůj práh, ve tmě amor sám nocí temnou. Měj soucit s ním i se mnou, buď mou něžnou a jemnou. Aj, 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 má krásná paní, teď právě voňavá rosa je v trávě, to je čas milování. Aj, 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 má krásná paní, teď právě voňavá rosa je v trávě, to je čas milování. Hvězdatá řeka na tvůj stín čeká, zlatý člun klouže po ní, v zahradě růže voní, noc níž a níž se kloní. Aj, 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 má krásná paní, teď právě voňavá rosa je v trávě, to je čas milování. Aj, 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 neradit, stačím si sám. Když vlak nocí zahouká, vlak se ze spánku rychle rozkouká, víru v kapse obrátí, někdy jindy snad za jízdu zaplatí. Houdavý vlak je náramný vlak, po železe lese jak z pohádky drak. Houdavý vlak je náramný vlak, teď když ti zmizí v lese, zůstane jen čadivý mrak, tak tedy neprohloubíš, když vyzkoušíš loudavý vlak. Loudavý vlak je náramný vlak, po železe lese jak z pohádky drak. Loudavý vlak je náramný vlak, teď když ti zmizí v lese, zůstane jen čadivý mrak, tak tedy neprohloubíš, když vyzkoušíš loudavý vlak. Strojvůdce i průvodčí nikdy nechytí toho, co se skočí. I když spadneš, zacouvej, nemůže ti ujet ten vlak loudavej. Loudavej vlak je náramnej vlak, po železe leze jak z pohádky drak. Loudavej vlak je náramnej vlak, a tomu, kdo už sedí na nápravě, tomu je hej, protože toho veze a doveze vlak loudavej. Loudavej vlak je náramnej vlak, po železe leze jak z pohádky drak. Loudavej vlak je náramnej vlak, a tomu, kdo už sedí na nápravě, tomu je hej, protože toho veze a doveze vlak. U tří louží tam já chtěl bych být, aspoň dvě tři žáby vedle sebe mít. Vždyť na čápa už nikdo nevěří, a hlavně v houští, když je příšeří. Louží stará žába kváká, dešť do blatouchů si dělá kápka. Kváká na žáby a na mejdan je láká, na děsně velkej mejdan, že jim ulít čáp. U tří louží tam já chtěl bych mít, aspoň dvě tři žáby vedle sebe mít. Vždyť na čápa už nikdo nevěří, a hlavně v houští, když je příšeří. U tří
vánocí louží, tam já chtěl bych být. Jo, chtěl bych být. Aspoň dvě tři žáby vedle sebe mít. Oh, vždyť na čápa už nikdo nevěří. Ach, nevěří. A hlavně pouští, když je příšeří. A hlavně pouští, když je příšeří. Zmínkej sladce broušku. Mokrej hrob, Ohio střeží, na cestě poslední. Až přijde čas, přehradu vem děs, voda spadne v noci, za dne budem zpívat zas. Haj, haj, bumbájo, už zas máme Ohio. Haj, haj, bumbájo, už zas máme Ohio. Děkuji vám mnohokrát a přeju hodně pěkných písniček. No a v létě bych chtěl udělat takový televizní potlach benžistů, tak kdybyste přišli. No samozřejmě, tak se posaďte, tady se budou dělat ještě věci. Tak se porozdává. Pozdrav z Tyrol. No jo, ovečky, kravičky, pardon, to jsem já. No, po stráních cinkají zvonečky. A v dálce je slyšet jodlování. Louky a údolí jsou jeden květ, kde se vzal, tu se vzal vodopád. Tam za mnou má panenko, přijď dneska v pět, budu na citeru hrát. Ale jo, a ty můžeš jodlovat. Příkrou strání, ať se nese jodlování. Příkrou strání, do ovečky spát. Příkrou strání, od svítání do svítání. Já mám jodlování rád. Já ti řeknu, co mám rád. Ale jo, a ty můžeš jodlovat. Příkrou strání, ať se nese jodlování. Příkrou strání, jdou ovečky spát. Příkrou strání, od svítání do svítání. Já mám jodlování rád. La la la. Oh,
krom strání, od svítání do svítání, já mám hodlování rájový od. Co pak si to šuškáte? Ne, to promiň, ale já jsem teď říkala, že jak jsi měl před chvíli ty kratší kalhotky, takže jsi měl lépe čitelný nohy. To jsem se taky nemusel ptát. Dobrý večer. Ahoj. Doufám, že nemusím představovat, ale přesto. Jiřinka Bohdalová a Radek Brzo Bohatý, F.L. Věk. Nebo Hek? Už jsem se lek, že nepřijdete oba dva. Jak to? Kolujou u vás takový divný pověsti, že jste se rozvedli. Já už vím. A ty, že seš v blázinci. To jsi taky slyšel. Ne, já jsem totiž potkala jednu paní a ta mě to skutečně nechtěla věřit. A říkala paní Bohdalová, tak jste tam aspoň musela být. Pač já jsem tam dovedla svoji přítelkyni a ta lékařka ji uklidňovala a říkala, nemusíte se bát, paní, teď tu máme i paní Bohdalovou. Tak vidíš. No, si dělají reklamu. No ne, to oni to musí vědět líp. A, to ty to možná nevíš. A nebo jsem dostala takovou vopičku, ale opravdu rozkošnou, úpěknou. A tam bylo napsáno, vážená, poznáváte se, nedivíme se Radoslavovi, že vás vyměnil za jinou. Ale ta vopička byla tak hezká, víte si, Radoslavovi. To byla skutečně nádherná. No. Tohle to mi Radek určitě neudělal, já ho moc dobře znám. Já jsem se byl podívat na vaší svatbě, viděl jsem ho, byl bledej. Ale ty oči, ty nelžou. To byl taky můj zážitek krásný. Ta vaše svatba. Já jsem utekl ze špitálu, já jsem tam ležel s plotnama a říkám, to přece si nesmím nechat ujít. No a chcel se běh z těch schodů, jak jste odcházeli, tak mě tam vzali příslušníci VB mezi sebe. Drž to, teď se to pohrne, no to víš, já se nadech, zapřel jsem se, ale je, takovou masáž jsem ještě nedostal předtím, nevydržel jsem to, takže jsem se nakonec objevil v autě vedle tebe, že jo? Vedle mě, takže a potom se div, že lidi takhle no, tak jsou ty nejistý. Jsi vlastně odjížděla ze své svatby s dvouma ženichama. No, to se každý nestane. No, pardon, ovšem. To nejhorší vždycky odnáším já. Co to bylo? To já neberu. Radku, tato svatba to vlastně byla tvoje taková generální zkouška na tvoji svatbu v Dobružce v FL Věkovi, ne? Zdalo by se to říct, ovšem já jsem se ve Věkovi neženil v Dobružce. Ne? Jak ne, to? Já jsem se ženil na Zbraslavi. Trochu blíž. No tak, ženil jsi se na Zbraslavi. Celý FL Věk se točil v Novém městě nad Metují, takže ty Dobrušáci o to vlastně přišli, ne? To je, no a nepřišli, protože jim to udělalo zase velikou popularitu. Například dostal jsem dopis z Dobrušky, z telefonní centrály. A tam píšou, že takové věci všechny možné, a pak píšou, že teď, když jim někdo zavolá, tak oni se ozvou, meziměstská Dobruška, a je chvíli ticho. Pak se ozve, pozdravujte pana Věka. Hezký, ne? To je opravdu fajn. Ovšem, s tím Věkem, když jsme točili, já jsem trpěl. Jako figura? Teda ano, jako v roli. Já jsem nesmírně trpěl, protože to, jak známo, točil režisér Filip, František Filip, a to je takový, no, mírně řečeno, dobráček prostě. Aha. My jsme si vymýšleli takové různé věci, aby jsme to taky vydrželi celý ten rok spolu, protože to, jak si vydržet, být, mimo pracovat. Mimo vydržet s někým, no, ano. To jsem právě chtěl říct, že je to jako v životě, že jsou s tím vždycky problémy. Já jsem to čekala. A tak si jednou Franta Filip na mě vymyslel tohle. Točil se záběr, točila se scéna v Boudě, v divadle Bouda, ano, teda. A já tam sedím s Marinkou, asi nějakou se vedle mě a sedím tam na takové solce, takové lavici. Ano. A Franta Filip si vymyslel, že nechal vydlabat v té lavici asi takhle velký kus, takovou díru, že tam byla jenom taková malinkatá folie. Postavil pod to dvě veliké svíce, které sám zaplatil, což je u něj neobvyklé. Je to pomlouvací.
A když se točilo na ostel, prostě byla klapka, kamera a tak dále, tak Honza Třiska, který seděl za mnou, to zapálil. To jsi nevěděl. To jsem pochopitelně nevěděl, že všichni ostatní to kolem věděli. Tak je připravený tak... už na ostrý záběr. Ano, já teď takhle sedím, kamera vrčí, že jo. Tam jako dělám, jako že za nic se neposlouchám, poslouchám, najednou cítím, že pode mnou něco hoří. Tak mě to všechno došlo, že to udělal Franta Film, dělo mě všecko jasný. Ovšem, co teď s tím páš, to začalo čím dál víc pálit, ta... Já vím, to všichni víme. Ta lavice. Ta lavice? Ano. A já už to nemohl vydržet, ale říkal jsem si, vydržet to musíš, musíš to vydržet, páš, to nemůžeš jako zkazit a ovšem bylo to skutečně na mále. V okamžiku, když už jsem chtěl zařvat a utýst, teda aspoň nebo do kyblu s vodou, ano, stanu, ano. Tak v tu chvíli zařval Franta Filip, stop! Nebo mě uhoří. Nevydržel s nervama. Nevydržel s nervama, sám si to vymyslel. No my známe taky, Valdo, jednoho režiséra, který je taky takovýhle dobráček, bych řekla, že jo, to je Zdeněk Podskalský. No ale to je zlatý člověk. Zlatý, no samozřejmě, ale přesto takovýhle dobráček. Byli jsme jednou v Knoke, pamatuješ? Belgii. Ano, jo? Ano. A nějak, já nevím, jestli ty taky, ale režisér Podskalský jel o dva dny dřív do Belgie, do Knoke. Myslím, o dva dny později. No já ještě. Taky. A já jsem se tady tedy v Česku naučila konferenci česky, pochopitelně, jak jinak. Přijela jsem tam a už na letišti mě vítal Zdeněk Podskalský a říkal, nazdar, to jsem rád, že tě vidím, dej si Jiřino koňak na mě. Já jsem znejistila, pač v cizině málo, kolega, kolegyni, nezve ani režisér, teda herečku. A tak jsem si myslela, co se stalo, tak vám, já si ho dám, ale něco se stalo, víte, já vám páno, budeš muset to, co jsi se česky naučila, tak to zapomenout a musíš se celou konferenci naučit francouzsky. No. Já vám, no to je výborný, za 4 dny se naučit francouzsky, no ale ve škole jsem francouzštinu měla tak dobrý, tak jsem mu to slíbila, a vám páno, dej si ještě jeden koňak. A vám, no to už nemůže být nic horšího. Říká, může, tady jsou 2 řeči. Franština a vlámština, takže ty se budeš muset naučit obě 2 ty řeči. No nedalo se nic dělat, páč mě řekl, že to je podmínka, že tam nikdo jiný, tam existují, teda účinkovali jiný státy, ale že každý prostě mluví těma 2 řečma. No tak jsem se to učila celý 4 dny, došlo k vysílání, já už spocená, jako v čatně, že jo, a to, furt jsem si to opakovala, ty víš, jak jsem byla rozčílená. Já myslel, že opravdu jako umíš ty řeči, to bylo tak perfektní. Ty jsi hodnej. No vážně. Ty jsi byl vždycky hodnej. Takže spocená v té šatně najednou přiběh ten ředitel a říká, prosím vás, 10 minut zdržení, přijede Maurice Chevalier. Já jsem říkala, to je výborný, že mě uvidí v těch, jo, to. A on říká, ale musíte se ještě naučit těhle těch 6 vět, francouzsky i vlámsky. Tak znovu jsem to tam teda do té hlavy narvala. Dopadlo to celkem výborně, no, si myslím, že jo, výtečně. Řekla jsem všechno. Ještě jsem zapomněla říct, že jsem měla teda partnera, což bylo ještě horší, páč já jsem jemu nerozuměla. Ano. On mě teda, jo, no nevím, jestli jo, jsem to říkala dobře. Ale, ne, ale domluvili jsme se tak, abych já věděla, kdy on bude končit, abych navázala, jako třeba s Vladimírem Dvořákem, tak mě, že mě vždycky štípne... Ovšem, aby to nebylo vidět. No ne, ale tak pardon. Moc. On byl galantní. No ne, jemnější. Tak, jemně štípnul a já jsem věděla, že teď teda můžu začít mluvit, skončila jsem, on začal. No dopadlo to výborně celkem. V garderobiérka, když jsem byla v šatně, tak mě slíkala a říkala, no, vy jste Ano. Já jsem si myslela, co to je, vy jste jediná, která tady mluvila 2 řečma našima, všichni tam mluvili, všichni tady mluvili svoji řeč, jedině vy jste, tak se říká, to je, děkuju opravdu, lítla jsem za tím Podskalským a pán, tak to byla podmínka, jo, a on pán nebyla, ale víš, jak jsme se ukázali, no, takže opravdu to, to je taky dobráček. To je dobráček. Já totiž viděl, jak ty jsi byla taková, víš, po tom výkonu, já jsem ovšem myslel, že opravdu umíš anglicky, francouzsky, německy, flámsky. Jistě, ale já se s tím nechudím. No samozřejmě, ale jako jsem byl jako velice nadšen, tak jsem si vzpomínáš, ty promineš, že ano, jsem tě pozval do toho baru vedle. Aha, ano, tam jsem jako... měla já, ano, to musím vyprávět, to je hezký, to bych byla zapomněla. Byli jsme prostě v takovém baru, teda Valda mě tam dovedl a tam bylo plno.
tma tam byla taky no. Skoro teda takový přítmí, no. Že jo. A takový jako je asi tenhle ten stůl. Ovšem velký byl parket. A okolo toho parketu seděli lidi u stolečku a tak a všude plná. Najednou Valda, jak hledal místo pro mě, tak viděl takový malinký taburetek. Bo já jen si sedni tady a vám kam si sedneš ty. A nonšalantně přised mi k nohám, no, tak jako na kraj toho parketu. Luzně jsem přilehl k nohám, ano. Ano. Načež tam sedíme a najednou štych světla a tam se objevil na parketě černoch, ale krásný. Prostě takový. Dobra, do půl no, těla nahej, jo. Tadyhle dlouhý kalhoty a teď začal tančit. To já musím ukázat, aby jste pochopili, co se mi stalo. Seděla jsem asi jako sedí Valda a ten tanečník tam začal a najednou udělal něco takového takhle. A já myslela, že jde pro mě tancovat. Já to taky tak pochopím. No, tak jsem, nechtěla jsem urazit, že jo, tak jsem vstala. Jo, a teď jsem pořád jako tak čekala, kdy on mě veme, že nějaký tango nebo něco takového. Jo, on nic a on si mě nevšímal a furt takhle, tak jsem si myslela, a je to tak. Tak on je zvyklý tancovat, já vím, že jo. Tak jsem začala s ním a za ním a on různě u mě unikal po tom parketu. Chtěl jako se mě buď to zbavit, nebo ne, že to ne. Pochopím pro Boha. To já zase ne, když už jsem tam byla, no tak co. Tak jsem furt za ním a cokoliv udělal on. Tak jsem udělala já. Neuměle, ale s gustem ano, jsem to dělala, ano. Že jo. Ten tanečník, když viděl teda, že se mě nezbaví, no tak si to, a už různě jsme na sebe dělali různý takovýhle, ty já koulela taky očima, ano. Bylo to rozkošný. Já ano. Si myslím. Určitě. Protože nakonec já jsem to viděl úspěch ze byl, žabý pár to byl frenetický ano, potlesk. Aplaus ohromný. Já jsem se s ním suverénně děkovala, ne, že bych trapně odešla, ne, já jsem se suverénně děkovala, že taky on, jo. Že já, že já to. Pamatuješ, Valdo, že přišel k tobě ten tanečník a říkal, jak dlouho ještě tam zůstaneme? No, že by si vzal volno. Naopak, že by se mnou ten talec vypiloval. Aha, rozumím. Já to pochopil jinak. Přesně na večer by jsme nastoupili. Ano, tak já vám moc krát děkuju. Tohle to bylo opravdu pěkný posezení s vámi. Jo, Radku, ještě jednu takovou maličkost. No. Abych nezapomněl. V FL Věkovi si hrál na ty housle opravdu ty? Valdo, nebudeš mě to věřit, ale... Hrál. Já ti to budu věřit, ale tím jsem víc rád, protože to teda je opravdu výkon. Mm-hmm. No, nakonec ty hraješ i na basu, že jo? To už jsme je taky jediný hrál. Nástroj, který ovládám. A kdybych ti teďko řekl, jestli bys si s náma zahrál, co bys si řekl na to ty? Valdo, s tebou vždycky. A já bych sebou vozem bouchla. Co? Ale Jiří, máme tady jeden vozem bouchla. No právě. Basu! Ten vozem, já si domů kytaru. Já bych exportil. A dáme si jednu východočeskou, ne z Dobrušky. Ne, ne, z Dobrušky ne. Ani východočeskou, já jsem totiž z Valašska, takže valašskou. Aha. Dobře, tak my jsme Valaši. Ano, strýcu, my jsme Valaši. Dobře, jedem! Valaši, jedna rodina, valašského rýsu, naša očina. My jsme Valaši, chlapci jako fík a náš kapelník, soustrýc Matalík. Hrajem a zpíváme vždycky veselem, není už na světě takej kapelem. A všichni! My jsme Valaši, jedna rodina, valašské hory jsou naša počina. My jsme Valaši, chlapci jako vy, a náš kapelník jsou strýc Matalík. Výborně! Odborník žasne a like se diví, že ano. Nebo like žasne a odborník se diví. Já nevím, já se těch na těch termitech nevyznám, ale ty, jak koukám, ty seš absolvent na vozembou. Ne, abstinent.
Jo, pardon. Nicméně mockrát vám děkuju. Byli jste moc hodný. Ahoj. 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 A vám děkuji za pozornost. A protože dnešní dobrý večer končí, tak tedy dobrou noc. Nebo vlastně dobrou noc.